Ahoj, děti. Strana 10 je zakončená čtvrtým cvičením. Vidím, že je to slovní úloha, ale stejně si to zadání přečteme. Pojďme. Přečti a úlohu vyřeš. Výsledky znázorni na osách. Takže musíme ještě znázornit ty výsledky zde, na těchto osách. Přečteme si zadání slovní úlohy. Jirka měl 12 korun. Petr měl dvakrát méně korun než Jirka. Láďa měl o dvě koruny méně než Jirka. Který z chlapců měl nejméně korun? Ano, je zde otázka, už si beru pravítko, které ještě budeme potom používat na osách a potrhávám. No, tady těch informací je mnoho. Takže jdeme do zápisu. Jirka. Jirka měl 12 korun, takže ta informace je tady, ale já ji zapíšu 12 a místo korun jednotky. Tak. A jedeme dál. Potom Petr. Petr, Petr je tady a co o něm víme? Že měl dvakrát méně. Než Jirka. Takže Jirka měl 12 korun, takže píšu 12 korun. Ale on měl ten Petr dvakrát méně, to znamená děleno dvěma, rovná se, nápověda, výborně, 6. Ale používám jednotky, tak musíme je dát i sem. 6 korun. Takže to máme Petra. A teďka Láďu. Láďa je tady. Co o něm víme? Měl o dvě koruny co? Méně. Takže kdyby měl stejně jako Jirka, tak by měl 12 korun. Jenže on stejně nemá. On má o méně, to znamená odčítám a konkrétně o dvě koruny. Takže pozor, tady musím ty jednotky napsat. Mínus dvě koruny. Vejde se mi to sem, ale asi jo. Takže 12 korun minus dvě koruny rovná se 10 korun. Tak a my to máme potom porovnat, ale tady je napsáno výsledky z názorní na osách. Takže vememe to různě barevně. Tak, Jirka 12 korun. Takže až sem je to 10, 11, 12. Zapíšu 12, vezmu si pravítko a ještě obtáhnu, aby to jasně bylo vidět. Tak po té lince změním barvičku. Petr, dvakrát méně, čili 6. Tady je pomůcka. Je to 5, že jo? 1, 2, 3, 4, 5. 6 je hnedka zatím. Takhle. Kam to napíšu? Takže sem napíšu 6. Tak. 6. A vlastně je to dvakrát méně, takže do těch 12 by mělo být taky 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, je to dobře. Tak a teďka ještě Láďu. Tak Láďo, takhle a ty máš 10. Tak to je jasný. To je tady 10. Obtáhneme. To je jenom o dvě koruny méně než Jirka jedna, 2. No a teď je jasně vidět, jak mohu provést to porovnání. Ptáme se, kdo měl nejméně, tak začneme od něj. Takže nejméně měl Petr, to je 6 korun. A to je méně než 10 korun, to měl Láďa. To je ještě méně než Jirka a ten má 12 korun. Tak, a teď se vrátíme k otázce, který z chlapců měl nejméně korun. Nejméně korun měl, měl tady a kdo to je Petr? už jsem to říkal, Petr. Tak, na začátku věty, a pozor, tadyhle je hodně háčků, nejméně, takže tam ještě nezapomenout. Nejméně, a velké písmeno na začátku věty. Nejméně, nej, méně, a teď já, ať to všechno doplním. Nej, méně, pozor, ten háček je nad Ečkem. Korun. Korun. No, jednotku jsem tam nepsal, to se píše za číslem. Měl, pozor zase na háček, aby tam nebylo mel. Měl. Tak a abych si to 6 korun, 6 korun, je to Petr. Jo, a je to jméno s velkým písmenem. Petr. A konec věty. Tak, porovnáme se řešením. No, nejméně korun měl Petr a oni to tady udělali bez jednotek. No, já jsem taky měl problémy aby se mi to tam na ty linky vešlo. Takže když je nepoužijeme tady nikde, tak je to také dobře a když je použijeme takhle, tak je to také dobře. Důležitý je výsledek. Fajn, a ten máme společný? Bezva. Takže máme hotovou i poslední slovní úlohu na straně 10.